Jak chytře topit dřevem a briketami rekord bez produkování škodlivých látek a ohrožování životního prostředí. Brikety rekord se vyrábí z vysušeného a rozemletého hnědého uhlí. Při lisování se nepoužívají žádná pojiva. Vyznačují se vysokou výhřevností, dlouhou dobou hoření, krásnými plameny, malým množstvím kouře, dlouhou dobou žhnutí, vysokou pevností, dobrými skladovacími vlastnostmi a jednoduchou manipulací lužické brikety rekord zcela splňují přísné požadavky emisních zákonů. Dobré a čisté spalování se odvíjí od několika faktorů. Správného paliva, správného topného zařízení a správného způsobu topení. Kdo by nechtěl teplo, které zahřeje na těle i na duši? Dodá pocit pohody a lahodí i pohledu. Užijte si pohodlí svého domova u krbu či kachlových kamen. Nezáleží na tom, zda se jimi pouze přitápí v přechodném období, topí za chladných zimních dnů, nebo zda naopak slouží jako jediný zdroj tepla. Hnědouhelné brikety můžete použít pouze v zařízeních, která mají uzavřené topeniště a jsou vybavena roštem a popelníkem. Brikety obsahují vysoký podíl pevných částic a proto je při jejich spalování třeba přivádět roštem větší množství vzduchu než při topení dřevem. Při topení briketami rekord hraje důležitou úlohu počáteční teplo. Na začátku topení se proto použije vhodný podpalovač a dostatečné množství podpalového dříví nebo třísek. Na čistý rošt položte podpalovač a dostatečné množství dřeva na zatápění. Úplně otevřte přívod vzduchu, zapalte podpalovač a zavřete dvířka. Pomalu nechte podpalové dříví chytnout. Počkejte, až se rozhoří dlouhým plamenem. Když dřevo na podpal skoro schoří, přiložte dvě až tři polena. Nastavte regulátor vzduchu do požadované polohy. Před dalším topením prohrabejte žhavé podloží. Do rozžhaveného popela položte dvě tři brikety s mezerou na šířku palce a otevřete úplně přívod vzduchu. Poté, co brikety chytnou, upravte dle potřeby polohu vzduchového regulátoru. Než půjdete spát, můžete ještě přiložit dvě až tři brikety rekord a počkat, až chytnou. Nezapomeňte nastavit regulátor vzduchu podle návodu k použití. Druhého dne stačí prohrabat popel a položit nažhavé uhlíky dřevo spolu s několika briketami. Moderní topné systémy se umí postarat o vaši pohodu a odpočinek. Vytváří místo, kde se člověk cítí dobře a útulně. Dřevo a brikety rekord jsou přitom doslova ideálním palivem pro dlouhé večery strávené u krbu či u kamen. Nejenže potěší vaše oči hrou svých plamenů, ale také vám zajistí dlouhodobé a rovnoměrné teplo. Užijte si i vy příjemného tepla a myhotajících plamenů.